letošní Karlovarský filmový festival se přijel podívat i prezident republiky Ludvík Svoboda. V rozhovoru s předními filmovými pracovníky zdůraznil jeho mezinárodní význam a vyzvedl důležitost filmového umění a umění vůbec. Náš lid, řekl, má umění rád a je teď na umělcích, aby mu dávali taková díla, kterým bude rozumět a která budou odpovídat na otázky, jež klade život. Navštívil také sovětskou filmovou delegaci, kterou vedl předseda výboru pro kinematografii při radě ministrů Sovětského svazu Alexej Romanov. Ve festivalovém kině, kde byl srdečně přivítán návštěvníky, zhlédl sovětský film Velvyslankyně. Představitelé strany a vlády, soudruzi Husák, Štrougal, Bilak a Kempný, se zúčastnili zahájení libereckých výstavních trhů. Kromě 500 československých vystavovatelů byly tady zastoupeny i podniky ze Sovětského svazu, Bulharska, Německé demokratické republiky a Polska. Ústředním motivem letošních jubilejních 15. libereckých výstavních trhů bylo heslo Móda a rodina. Vteřiny ze Sovětského svazu. Čerstvou zeleninu ve skleníkovém kombinátu na Kamčatce vyhřívají místo sluníčka horká podzemní zřídla. V tomto obdivuhodném kraji na Dálném východě se lůno země stále doslova vaří. Kavkazské hory skrývají bohaté zásoby rudy, důležitých prvků wolframu a molybdénu. Proto tady ve výšce 2,5 tisíce metrů nad mořem postavili nový velkolom Vastočný. Je to první místo v Sovětském svazu, kde těží wolframovou a molybdénovou rudu v otevřeném lomu. V tadžickém sovchoze Dangera zahájili žně. Každý kombajner se zavázal sklidit úrodu nejméně ze 450 hektarů. V Kaspickém moři se plaví neobyčejná loď Katamaran. Dva spojené trupy, každý dlouhý 130 metrů, nesou jeřáb o nosnosti 250 tun. Tato loď je určena k dopravě a stavbě těžkých ocelových konstrukcí v moři. Dokáže přemístit 55-metrovou vrtnou věž během jedné směny. Nebezpečným proleženinám dlouho nehybně ležících pacientů se dalo dosud těžko čelit. Na západoněmeckém snímku vidíme nové matrace, které automaticky neustále mění tlak na každou část těla. Umožňují tím rovnoměrné prokrvování a omezují tak možnost vzniku proleženin. Také teplota inhalovaných směsí je pro pacienta důležitá, proto zamontovali do masek elektrické topné tělísko, které může regulovat teplotu vdechovaného vzduchu v rozmezí od 38 až do 56 stupňů Celsia. Hyperbarické léčení hlavně srdečních chorob je známé už 3 století. Ale teprve toto nové lůžko téměř dokonale umožňuje udržet potřebnou koncentraci kyslíku v uzavřeném prostoru. Navíc umožňuje i snadné dorozumění lékaře s pacientem během léčebné kůry. Také u nás byla výstava nejnovějších lékařských přístrojů. Na MediExpo 70, tak se jmenovala, předváděli naši i zahraniční výrobci to nejlepší, co moderní technika může nabídnout lékařům k záchraně lidského zdraví a života. Zajímavá ukázka mechanizace při obvazování drobných poranění.
výstavě jsme zastihli také stomatologa docenta doktora Šíchu, který se podílí na vývoji našich zdravotnických přístrojů. Jsme ve vývojové ordinaci na první stomatologické klinice v Brně. Docent doktor Šícha tady v praxi ověřuje naše nejnovější přístroje a zařízení pro zubní lékařství. Celá ordinace je zařízena tak, aby její prostředí pacienta uklidňovalo a zbavovalo strachu z bolesti. Nejmodernější lékařská technika umožňuje pak dokonalou spolupráci lékaře s pacientem. Do konce tohoto roku budou podobnými vzornými ordinacemi vybavena některá další zdravotní střediska. Ve Francii si řekli, že pro pacienty je neméně důležitý i vzhled zdravotních sester. Požádali proto o spolupráci tvůrce módy Pierre Cardena a jeho módní návrhy vidíte už v praxi. Reakci pacientů na nové oblečení sester sledují televizní kamery. Podle bezděčných poznámek pak případně modely ještě upraví. Lékaři, sestry a zdravotnictví je, jak jsme viděli, připraveno dokonale a tak může bez obav začít už tradiční slavnost ve španělské Pamploně. Tady jsou každá další slova komentáře zbytečná. Stačí zaznamenat jen konečný výsledek. Jeden těžce, 38 lehce zraněných lidí. Bíci zůstali bez úrazu. Lze se však mrzačit a zraňovat i bez bíků. To nám dokazují tradiční oslavy renesančního fotbalu v italské Florencii. Pravidla hry neznáme, je to však zřejmě výbušná směs rugby, fotbalu a zápasu ve volném stylu. Nakonec zůstal na nohou prý jen Michelangelův 400 let starý David. Letošní velká cena Československa na Brněnském okruhu byla ve znamení italského mistra světa Agostiniho. Jeli tady závodníci z 21 zemí, na 50, 125, 250, sidecarech, ale největší zájem se samozřejmě soustředil ke startu 350. Na trati vyrazili 30 jezdců, avšak bez Itala Grassettiho, který rozbil naši javu ještě před startem. A hned v prvním kole se dostal do vedení favorizovaný Agostini na MV Agustě. Tady vidíte jeho jasný náskok už v prvním kole. Vzdálenost mezi Agostinim a pelotonem dalších jezdců se pravidelně každým kolem zvětšovala. Náš Staša musel opravovat čtyřválcovou čízu už po prvním kole a závod nedokončil. Agostini, který letos nebyl ještě poražen, bezpečně kroužil po brněnském asfaltu průměrnou rychlostí přes 156 km v hodině. Mistr světa Agostini po vítězství.